jenom prostřít nějaký. Já jsem právě jenom dostal, jsem byl menší prostě nějaký, já mi to přes té doby nerozuměl, takže jsem pisekli si nezahrál vůbec. Ne. Nevím, co to bylo ani. No, mám to tady, ale nevím, co to je. Tak mám tady skutečně průžitě karta, to je těžké. Já taky, a dvojku taky. Máme ty, pětničky, máme. To hra nebudu, to nějak bylo. Tenkrát bylo, prý. To bylo fan na hodu. To nám šlo v Lestraši. Pětnička to bylo dobrý, ale... Mě to bavilo, jak se tam pobrali. Já si to bylo dobrý. Tak teda mám ještě nějaké dirty, no. No, to bylo hodně. Teďka nepůjdu. Jsem to byl. Řekněme, že mi jdou, no. Velmi. Největší smolky. A ne, já si prostě koupil rovna oddechovku, to není oddechovka, to je těžké. Co jsi koupil? Raft. Aha. Tam je moc věcí, co si myslel dát dělat. Minimálně z začátku. Šel jen ten mluťák. Vidíš, kolečko, no? Klikáš. Tak jo. Ne, já to dál, vole. Mane, ideálně oddechovka, vidíš, kolečko. Pro Mane, já dohrál démon. Dobre. Co z toho máš? Depresie. Ještě někdo multi? Čotná otázka. Pak jde multi. Seru multi. Bančink. Ne, já mám kolečko.